Cestování časem bylo zápletkou v mnoha filmových i knižních příbězích a ani světu Harryho Pottera se tato schopnost úplně nevyhnula. Kromě pro mě nestravitelného prokletého dítěte jsme mohli hrátky s časem sledovat především ve třetím díle, který nese název Vězeň z Azkabanu. Dává ale vůbec takové cestování smysl? Jak se k tomu staví sama autorka? A co říkají různé zdroje, které máte v popisku o obracečích času? O tom budeme hovořit v dnešní Potterově hodince. Než se pustíme do tématu dnešního videa, opět jako vždy chci poděkovat všem členům, kteří tento kanál podporují finančně. Jejich jmenný seznam samozřejmě najdete na konci videa. Také chci poděkovat všem, kteří od posledního videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám video bude líbit, budu moc rád, když mu dáte like. Případně pokud chcete sledovat další videa o Harrym Potterovi, zkuste taky tlačítko odběru. Teď už se pojďme věnovat hrátkám s časem. Začal bych asi tím, že sama autorka příběhu v jednom z článků uvedla, že dost bez rozmyslu sklouzla k cestování časem ve svém příběhu. Vlastně si ani neuvědomovala, jak problematická tato činnost v rámci logického děje je. Stejně tak ale říká, že ve výsledku svého kroku nelituje. Díky tomu si uvědomila, že cestování časem, pokud by fungovalo neomezeně a dokonale, by vlastně mohlo zaručit vyřešení jakéhokoliv problému a tím i zápletky jejího díla. Proto se následně paní Rowlingová pokusila cestování časem pomocí obraceče popsat tak, aby bylo jasné, že bezmyšlenkovité hrátky s ním by mohly napáchat obrovské škody na vás samotných, ale vlastně i na zbytku kouzelnického světa. Což je vlastně dějová linka zmiňovaného prokletého dítěte. Je teda celkem paradoxní, že sama autorka uvádí, že se neúplně vhodně pustila do tohoto tématu a přitom jedno z děl, která teda s jejím dílem úplně úzce souvisí, ona ho teda přímo nenapsala, ale je to divadelní hra s jménem Harry Potter, vlastně obsahuje další dějovou linku, která je na tohleto zaměřena. Ale tomu se dnes věnovat nechci a pojďme dál. V příběhu se proto také dočteme a dozvíme přímo od Albuse Brumbála a vlastně i Hermiony, jak je cestování časem nebezpečné. Více to rozvádí článek, který najdete v popisku videa a většinu informací vlastně čerpám z něj. Samotné pohyby v čase jsou velmi omezené a velká část této činnosti nikdy nebyla do hloubky prozkoumána tak, aby si mohlo být ministerstvo a vlastně s ním celý magický svět jistí, že přeskakovat hodiny, dny a staletí je jen jednoduchá zábava či respektive zpestření života. Právě proto je jedna z komnat na odboru záhad stále vyčleněna fenoménu času. Bohužel studium této problematiky zkomplikovala také návštěva Harryho a jeho přátel na tomto odboru. Tam tehdy při honičce se smrti jedy zničili veškerou ministerskou zásobu obracečů. I to J.K. Rowlingová uvádí jako jeden ze svých pokusů o odstranění problematického cestování časem. Jediný obraceč, který tak vidíme doopravdy fungovat, je ten Hermionin, pokud tedy neberete vážně prokleté dítě. Kromě toho, co jsme si mohli přečíst ve třetím díle, případně to zahlédnout na filmovém plátně, tak můžeme vycházet pouze z informací pana profesora Saula Croukera, který svůj život zasvětil právě studiu cestování časem. Podle výzkumu, které společně s dalšími pracovníky ministerstva prováděl, se můžeme dočíst, že v uvozovkách bezpečná vzdálenost cestování časem se pohybuje okolo 5 hodin. V tomto časovém rozmezí by nemělo dojít k natolik závratnému narušení času, aby to způsobilo zásadní problémy kouzelnické společnosti jako celku. I když i takové případy by rozhodně mohly existovat. Celé cestování časem pak vlastně funguje díky složitému časovratnému kouzlu, které je uzavřeno v malých přesýpacích hodinách. Otáčkami pak určujete, jak daleko v čase se chcete posunout. O tom jsme si vlastně mohli přečíst i v 5. knize Harry Potter a Fénixův řád. Tedy myslím o tom zaklínadle. Na odboru záhad v oddělení času byly předměty, které v sobě ukrývaly rychle se měnící jiné předměty v čase. Dokonce na to doplatil jeden ze smrtijedů, kterému v jednom z objektů uvázla hlava. Pojďme se ale vrátit k původnímu článku. Ministerstvo podle něj od cest časem delších než uvedených 5 hodin odstoupilo již v roce 1899. Všechny pokusy cestovat desítky či stovky let zpět totiž vždy skončily smrtí těchto pokusných králíků. Respektive se z cest nikdo nevrátil. Ve zmíněném roce se však čarodějce Elvíze Mintamblové podařilo navrátit se z cesty do roku 1402, kde pobyla 5 dní. Ovšem při cestě zpátky její tělo zestárlo natolik, že zemřela jen několik málo hodin po návratu. A to přesto, že byla okamžitě umístěna do nemocnice svatého Munga. Nestačila tak v podstatě nic o svých zkušenostech sdělit, možná toho ani nebyla schopna. Její hrátky s časem také způsobily, že narušila linii celé své rodiny a najednou zmizelo přes jejich 20 členů. Ti byli takto takzvaně odnarození. Aby toho nebylo málo, Elvízino cestování v podstatě čas na nějaký čas rozbilo. Úterý, tedy den po Elvízině cestě, trvalo více než 2 dny.
zatímco další čtvrtek jakoby proběhl ve 4 hodinách. Pro ministerstvo byl obrovský problém něco takového vysvětlit veřejnosti, způsobilo to nemalé problémy spoustě lidí a spoustu kouzelníků a čarodějek to vyloženě zděsilo. I z tohoto důvodu je tak jakékoliv použití obraceče času vázáno mnoha kouzelnými zákony a dochází k němu jen výjimečně. Využívá se také obvykle jen k řešení skutečně banálních problémů. Vždyť Saul Croker uvádí, že stejně jako není lidská mysl schopna porozumět času, není ani schopna vyvodit důsledky, které nastanou, pomýšlíme-li na zahrávání si s jeho zákony. A proto je nejlepší se nepouštět do ničeho, co by mohlo poznamenat nejen náš život, ale i celý svět. Je mi jasné, že když si autorka vymýšlela příběh ke 3. dílu, že takhle rozsáhle o cestování nepřemýšlela. A vlastně to i sama přiznává. Já ale za sebe musím říct, že toto je jedno z doplnění a dovysvětlení příběhu, které je mi sympatické. J.K. Rowlingová v něm vlastně přizná, že se pustila do něčeho, do čeho neměla a vlastně tím i celou tu problematiku vysvětluje. Bere to tak, že ani kouzelníci a vlastně ani nikdo jiný nemůže cestování v čase úplně ovládnout a pochopit. Mohou se v něm jen nepatrně porozhlédnout a věnovat se banalitám. I proto dává trochu více smysl, že ministerstvo tento předmět svěřilo mladé studentce školy. Dříve jsem to bral jako spíše zásluhu McGonagallové, která se za Hermionu zaručila a pomohla jí obraceč získat. Teď ale trošku více dává smysl, že byl svěřen na naprosto banální věc, k prodloužení času na studium, kdy jediné, co se změní, bude, že jedna dívka bude současně na více hodinách. A to přeci jenom nemělo nikomu nějak ublížit. I tak ale nemyslím, že by tohle propůjčení dávalo z hlediska bezpečnosti nějaký dobrý příklad přístupu ministerstva, obzvlášť když víme, jak ho hrdinové dokázali využít. Já doufám, že se vám dnešní video, ve kterém jsem se tak trošičku pokusil rozebrat hrátky s časem, líbilo, a pokud ano, tak si vzpomeňte, co jsem mluvil o lajku a subscribe hned na začátku videa. Jaký máte názor vy na cestování časem? Já ho považuji za velmi problematické a asi nikdy neberu tak, že by nedávalo smysl, protože asi každý autor si ho může trošičku představovat jinak a ty logičnosti jsou taky hodně diskutabilní v hodně případech. Nicméně vzhledem k tomu, jak bylo použito v Harry Potterovi, tak to asi nějak zvlášť neřeším. Nepřišlo mi, že by to bylo až tak hrozné, až tak nelogické a až tak nevysvětlitelné. Ale samozřejmě každý na tohle má jiný názor a já to i celkem chápu zrovna v tomhletom případě, protože tímhle se opravdu zabývá hodně děl a vlastně i seriózních vědců a lidí, že prostě cestování časem je prostě fenomén. Rozhodně se o tom můžeme pobavit v komentářích, takže pokud máte ještě něco na srdci, zkuste to napsat tam. Já už se teď s vámi můžu jenom rozloučit a doufám, že se společně zase uvidíme u nějakého videa. Hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel. Kdo je mistrem fanfrpálu? Kdo je mistrem fanfrpálu? Kdo je mistrem fanfrpálu? Ten má věčnou slávu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel.